úmora. A uskutečnit i nejodvážnější sny. Amazing. Pro tam děli. Vítáme budoucnost, kterou držíme ve svých rukou. A tohle je teprve začátek. Od automatizace jsme přešli k robotům, kteří vykonávali jednoduché úkoly. Postupně jsme jim dali schopnost učit se i vnímat. Stvořili jsme mysl z našich znalostí a poznání. Umělá inteligence otevřela oči a poprvé pohlédla na svět. Vidíme v ní odraz nás. Jedním z těchto snů bylo vzlétnout k obloze jako pták. Lidé se strojili první letadlo a poprvé se vznesli. Odpoutali jsme se od země a spatřili svět novýma očima. Letadlo se stalo symbolem odvahy překonat hranice a dotknout se nebes. Jakmile jsme dobyli nebe, obrátili jsme zrak k hvězdám. Nebe nám nestačilo a vesmír nás lákal. Sestrojili jsme rakety a vyslali ji vzhůru až za hranice naší planety.